Teď jsme skončili, protože jsme měli. Chceme dělat solárňák, protože jsme dneska takový. Vly. Tamto. To je náhled. Pokud jste neviděli ten minulý díl, je to náš náhled divák, ale tam se nejschrchoval mě. Mě prostě... Já prostě... Tak jsem tam ještě prostě jeden solárňák a chce. Ale jako vy... Jako lidi, nejlepší počasí. Jste doma. A co jiného? A asi zítra nebude nový video, možná. Počkej, budeme. Kde je tomhle? Počkej, je v 11, je focení. Okej. Iron Silicon. Iron. Silicon? Já prostě budu mít toho jídlo, já sám budu pěstovat jídlo, už nikdy nemůžu nahlát a pití si vyrobíme a pak až budu sbírat vodu, tak to bude prostě mega super. Tak rychle, tak já si fakt vycnu, já si říkám, že mu proč jsem to zíme nepostavil. A víte proč? Protože jsem měla jeden ice a víte co? Já jsem ani neřekl, já jsem se ani neřekl, že proč jsem to nepostavil vůbec předtím. Já jsem si vybral takovýhle. A já jde proti, já jsem nepostavil, protože dělám jo, jenom je to teďka, mám to teďka, Kdyby se on poslal ten jedničkovej. Yes. To je nejlepší kyslíkováč. Ukajak. Já, jupi. Dvě ty boty na sobě nemám, no. A jde si dvě rbit. Alinu. Co pamatuješ si moji postavu takhle? Nic nemá na nohách. Či bylo tam něco? Nevím. Co ještě bych se měl potřeboval? Jo, tohle! Alinium! Titán a silikon. Silikon. To je ta dobrá věc, a teďka... To jsem chtěl vůbec vyrobit, jo. Můžu se označit a pak jít to na to, ale já nevím. Já
radši nevím. Asi to. No, to je notka. Vařevný. Nemám hadou. To ani nemám vysvět. A tak jdu. Já si jdu pro vodu. A já tam jdu. Já vím hydratace. Já nebyl hloupý. Ten den, který to teď natáčím, tak prší. Jo, 6 sekund. 6 minut, jo. 6 sekund, to bych. Tak jako by mě jako lepší to, jak já chci to furt, jo. Jdu tam. Vy asi nevíte, že vy víte jenom... To je taková velká mlha. Ty pokud se zbavte, tak je vždycky velká mlha. Taky myslím, jako, že tady přibyla ta velká mlha, protože jsem okolo toho zase. Řečníka to není dobře. Ne, ta, ne. Ty. To nikdo na něčem. Není to jako někdo takové modrá. Umějte, že to je už trošku modrá, jsem bohá. Kde je ta věc, ti říkám, kam zmizela, tady má být ta... Do Kauflandu, hledat ti rohlíky. Tady se tam. Au. Haha, karma. To je blbý mobil, on mě prošel do zubu. A ty zase rozbil sklíčko. Okej, okay. Zamět. Počkej, co je tady? Já budu něco proskoumat s mankory.cz, jo? A nemůžu to nejít, tak počkej, jo? Tady mám být, ještě tady jsem... No tady, a tady! Jo! Wait. Wait, what? No, jo. Jupi. Jo, mám to tady, jo, tady to. Obsidian. Já vím, já nic nemůžu dělat. Jo, tady vidíte, je tady, ale jenom, jo, pozor, jo. Simon Cody, CZ. A já to udělal správně, víš proč? Já jsem si nazbíral ty kobalty. A my jsem si mohl dojít pro kyslík. A rychle, let's go! Je to hrozně daleko. Podívej se, jestli máš náhodou aluminum v inventory. Mám. Uka. Ospět, ahoj, mám doma od mě. Jak jsi nasbíral super ahoj? Z těch zlatých čestek. Logicky. Počkej, neříkej mi, že celou dobu tady bylo Alinum, že bylo celou dobu tady. Kokot. Jo. Ach, báš! Jep, no to fakt na to nemám. Já to nemám nervy, tím ti říkám. Ale to nemám nervy. Já tam přijdu. Dám si tam kyslík. Půjdu zpátky.
doma si nadechnout řádného kyslíku.